Čus! Zdravím po druhém týdnu. Máš cenu říkat po druhém týdnu, protože jakoby je to po třetím týdnu, protože já vždycky týden točím a týden stříhám, takže jakoby technicky po třetím týdnu, ale pro tenhle vlog po druhém týdnu. No a bála jsem se, že vám nebudu mít co říct a že to bude nudný jako začátek mýho prvního vlogu. Jo, já vím, prostě ten odlet, tam je přes 3/4 videa, neviděla jsem to, všimla jsem si toho reálně, až když jsem to vydala na YouTube a už jsem to nechtěla stahovat a přestříhat. Prostě v ten moment, kdy jsem to dělala, jsem to tak cítila a znáte to, když už finišujete nějakou práci, už se jenom I don't care, umělecký záměr prostě. No, každopádně, do minulého vlogu už jsem nenaspala zoo, kde jsme byli v neděli, tak zoo byla hrozně fajn, myslím si, že jsem budu házet teďka hodně pokrýváků z té zoo, protože tenhle týden se toho moc nedělo až vlastně ke konci týdne, takže jsem si říkala, tyjo, co vám budu prostě povídat, budu vám povídat o tom jídle, který jsem tady předtím zapomněla, nebo vám budu povídat o tom, jak jsem se zařizovala social ID tady, protože bez toho si nemůžete vyřídit kreditku, nemůžete si vyřídit vlastně nic, protože tady musíte mít trvalý pobyt a všechno. No, nebo že vám udělám road trip po svém bytě, protože teprve stavíme barák, takže já žiju ve svém vlastním bytě, protože moje rodina má cca stejně velký byt jako já, takže bychom se tam prostě nevešli, takže já mám svůj byt a oni mají svůj byt. Nebo že vám budu povídat o tom, jak jsem byla strašně dlouho nemocná, furt to má dohru kvůli tomu počasí, protože když jsem přijela, tak děcka byly nemocný a že jsem tady v hospodě, když si řeknete o čaj, nevím, jestli je to normální v té hospodě, kde jsem byla, to asi bylo normální. A byl to jako čaj, ale byla to horká whisky s medem a citronem, že prý to tady jako pomůže. A tak u nás máme čaj s rumem, myslím, něco takového taky nechutného. Nebo že jsem vyzvedávala Rodika ze školky. No a tak, takže nic zajímavého a právě jsem si říkala, tyjo, tak budu vám povídat o té zoologické zahradě celou dobu. Nic zajímavého se tady dít prostě nebude. Jo, ta zoo byla fakt hezká. Mimochodem v té zoo bylo strašně zvláštní to, že v sobotu, myslím, že to bylo v sobotu, končil Halloween a hnedka v neděli už prostě všude vánoční výzdoba, takže když jsme šli po zoo, tak ta už byla vánoční vyzdobená. Bylo to vtipný, když jsme vcházeli, tak ještě měla upozornění jako na hezký jako Halloween, vlastně Halloween. A když jsme vešli do zoo, tak už bylo všechno vánoční, světýlka, všechno a líbí se mi, že stejně jako v Čechách, tak i tady mají noční zoo, ale tady mají prostě světýlka, oh my god. Jo a tady mají virtuální realitu, kde si můžete zažít život s gorilama, takže jo, to bylo zajímavé. Teďka nevím, který den to bylo, ale stála jsem si Tinder. Jo, když jsem sem jela, tak nám v agentuře říkali, nestavujte si seznamovací aplikace a varovali nás a všechno, ale reálně já jsem se tady nudila. Nebo jako nenudila, mám se tady skvěle, jako moje rodina mě totálně rozmazle a všechno a trávíme čas s nima, s jejich kamarádama a všechno je to strašně super. Jenom je to takový, chtěla jsem nějaký svoje jako kamarády už, ale tady jak je furt tak jako hnusně, hezky, teď já trávím dopoledne s dětma, ve 12 se ukládám, ve 4 vstávají a ve 4 mezi 4. a 5. přijíždí moji rodiče jako domů, takže prostě pak trávím čas s nima. A tak jsem si prostě stála Tinder, že si jako najdu kamarády přes Tinder. Tak v pátek jsem byla venku s klučinou, no a s kým jsme hráli basket a pak jsme kecali o životě, to byl zajímavý týpek. Říkal mi, že měl barák, přítelkyni, prostě byl totálně zavadu, měl se krásně, ale rozhodl se, že změní svůj život. A teďka žije v autě a rozváží jídlo. Měli jsme spolu jako fakt hluboký debaty, strašně mě bavilo se s ním povídat. A jo, a v tom autě žije se svým psem. Člověk v Americe potká fakt zajímavý lidi, ne, já věřím, že v Čechách je to taky, ale chápeme se. No a v sobotu jsem byla venku s klukem, byli jsme spolu nakupovat v obchodácích, protože já tady mám jenom oblečení, které jako můžou děcka zničit. No a tam jsme byli v Vlaši, protože on má rád obchody s vůněma a tam jsem se s kamarádila s holčinou. Tady jsou totiž všichni strašně přátelský, kamkoliv jdete, tak se s váma všichni hnedka baví a všichni se s váma hnedka chtějí kamarádit a je to hrozně super. No tak jsme se s kamarádili s Zoe a Zoe mi říkala, že chodí na nějaký sešlosti, kde se jako mluví o životě a různých tady těch hlubokých věcech, tak jsem říkala, tyjo, to vypadá fakt dobře. K tomuhle se dostanu v dalším dnu, teďka přejdu ještě k tomu důležitému, co si dělo ten den. Završili kurzování po obchodě, jako používá se ještě to slovo
chození po obchodáku tím, že jsme si dali sushi. No a k tomu se taky dostanu. No a takže jako fajn den v obchodáku, udělala jsem si nový kamarády, bylo to super. No a neděli ráno, neděli ráno to určitě nebylo, neděli někdy, někdy dopoledne, neděli dopoledne, jo, myslím, že to bylo dopoledne, jsem měla srát s Nikčou a Nikča je alperka tady z Kolumbie. No, protože Nikča chce slavit 28. narozky na Bahamách, jako na plavbě okolo Baham. No, ale prostě problém je v tom, že to stojí strašně moc peněz. Takže napsala do skupiny, tady co máme místní operky, jako kdo chce jít na Bahamy, tak jsem byla, hej, chci prostě, mega levně, víš co, když nás pojede víc lidí. No, tak jsme se jako sešli. Já jsem se poznala jako s její rodinou, protože ona potom z ní vypadlo, protože my jsme v ten den vůbec nic neřešili ve výsledku, takže já jsem z toho byla taková zmatená, tak on mi řekla, že česky mě chtěla poznat a že její rodina mě chtěla poznat, aby jako věděli, s kým ona tam jako jede. No, tak z toho jsme potom byli ještě jako s její kámoškou jako na pice a tak to bylo všechno super. Tady ten den byl od rána špatně. A myslím si, nebo všichni si myslíme, že to bylo z toho sushi v tom obchodáku, protože až jakoby ten den na to, co mi bylo blbě a všechno, tak jsem se dozvěděla, že tady člověk nemá jíst jídlo v obchodních centrech, že to prostě není dobrý jako pro žaludek. No tak jsme jeli s Zoe a jí kámošku jako autem, teď mě bylo blbě, jí kámošce bylo blbě. No a dojeli jsme ke kostelu. Jo, reálně já jsem nevěděla, že jedeme do kostela. Dojeli jsme ke kostelu. A tam se mi stalo to, že můj žaludek už to prostě nevydržel, tak jsem běžela zvracet a zvracela jsem před tím kostelem, prostě cítila jsem se mega trapně. A nějak to nešlo, úplně jsem tam zaběhla mezi stromky a Zoe byla, sorry, to je moje chyba, všechno, a byla, ne, hele, jen blbě už prostě od rána. A je to vtipný, protože jak její kámošce blbě, tak u sebe furt nosí mentolky, takže jsme potom zašli na to letu a já jsem se dala jakoby krásu, čeština, angličtina dohromady. No prostě jsem si umyla obličej a to. A byli jsme v tom kostele a šli jsme do té místnosti na to kázání, kde to není jako náš kostel, ono se tam nesmí fotit. No a tam jako kázání, kde nejdřív se jako káže ten příběh. No a potom, co skončil, tak oni mají jako otázky, kde právě on jako řekne jako otázku a pak se lidi hlásají a říkají, co si o tom myslí a tak. A na tom mi přišlo zajímavé, že oni tam měli zaplý Zoom a ty lidi s ním mluvili přes ten Zoom. Tak to mi přišlo takový jako hustý. No a z toho kostela jsme potom jeli domů a tím končila moje neděle. Takže asi tak, to byl takový rychlovlog, protože jsem chtěla udělat něco kratšího, protože jsem předtím byl mega dlouhý. A taky jsem fakt unavená, chci spát a tenhle týden mám fakt nabitej, takže nemám čas kdy jindy to udělat. Takže doufám, že si něco užijete, takže se mějte hezky a těším se příště.